Merhaba. Zdravím všechny české příznivce, přátele tureckého jazyka. Začněme tím, že turečtina je samozřejmě po češtině druhým nejkrásnějším jazykem světa. A po tomto povinném úvodu tedy se můžeme ponořit do jejich tajů. Řekněme si, že klíčem k turečtině je bezchybné, aktivní, plnohodnotné zvládnutí všech mluvnických prostředků tureckého jazyka. Já vím, že by se to mohlo říct u každého jazyka, ale troufám si tvrdit, že opravdu u turečtiny to platí dvojnásob, protože turečtina všechny své bohaté mluvnické, gramatické prostředky, nástroje využívá, na rozdíl třeba od češtiny, kde bohužel mnohé gramatické prostředky ke své škodě často opouštíme nebo zanedbáváme. Turečtina je velice bohatě pestře využívá, což ji dodává na té veliké bohatosti. Čili musíme, abychom rozeznali význam frází, význam vět, musíme opravdu ty mluvnické prostředky bezchybně zvládnout. Probereme si je postupně. Dneska začneme něčím poměrně jednoduchým, ale velice užitečným. Půjde o dva mluvnické prostředky, půjde o tvorbu množných čísel. Já jsem tady dal podstatných jmen. Samozřejmě to tež bude jaksi platit přiměřeně i pro jiné slovní druhy, ale je to příznačné pro podstatná jména samozřejmě. A také předložka s, neboli náš sedmý pád. Turečtina má pouze 6 pádů, sedmý pád, neboli instrumentál tam není, čili jej opět vlastně vytváříme pomocí toho mluvnického prostředku. Mluvnické prostředky v turečtině tvoříme pomocí přípon. Říká se, že nebo turečtina se zatřiďuje mezi takzvané jazyky aglutinační, to znamená, ona přilepuje, ano, k těm kořenům slov jednotlivé vlastně ty znaky mluvnických prostředků, mluvnických významů. My máme jak přípony, tak předpony, turečtina až na tu drobnou jednou výjimku, předpony má samé jenom přípony. A prosím vás, ty přípony, které budeme postupně se jimi probírat, ty podléhají vlastně až zase na pár výjimek, téměř všechny, takzvané harmonii, jak samohláskové, tak souhláskové. Teď se soustředíme na samohláskovou. Ta samohlásková harmonie, prosím vás, je v turečtině dvojí, je dvojková a čtyřková, já tomu budu říkat takhle zjednodušeně. My si dneska vystačíme s tou dvojkovou, ano, s dvojkovou samohláskovou harmonií. To nám bude dneska úplně stačit jak pro to množné číslo, tak pro ten sedmý pád. A ta dvojková, to znamená, že máme dvě varianty, ano, dvě možnosti. A vždycky volíme vlastně mezi A a E, ano, víc voleb tam není. Vždycky pouze vlastně u toho dáme připojíme, ano, přilepíme na ten slovní kmen, přilepíme buď ten znak s A, anebo ten znak s E. Platí to jak u toho množného čísla, tak u toho sedmipádu. Prosím vás, tady to máme už konkrétně tedy uvedeno. Množné číslo v turečtině tvoříme bez výjimky tak, že k tomu podstatnému jménu přidáme buď nakonec koncovku laš, ano, všimněte si, jak to R na konci vyslovuje jako naše ř, ano, naše ř. Uprostřed slova můžeme jako běžné jako naše r a na konci slova jako ř. Ano, buď laš nebo lež, čili A nebo E. A ten sedmý pád je buď la nebo le. Ano, já jsem tady dal ještě, toto je takové trošičku v závorce, prosím vás, pokud vlastně to podstatné jméno končí samohláskou, ano, tak tam musíme ještě vložit tvrdé i, které čteme jako jo. Já jsem to tady dal, podívejte se. Kdykoliv vidíme v turečtině tvrdé i, y, čteme jej vždycky jako jo. Ano, tady to vidíte vždycky. Takže to má pak tvar jila nebo jile. Na rozdíl od toho množného čísla, kde bez ohledu na to, jestli to končí samohláskou nebo souhláskou, vždycky připojíme jenom láš nebo léž. Podle čeho volíme mezi tím A nebo E? Vidíte, tady máme A, E, tady máme A, E, ano. Podle čeho tu koncovku volíme, prosím vás? Jde o to, že se vždycky řídíme tím, jakou
jakou samohláskou to podstatné jméno končí, prosím vás, ano. Pokud je poslední samohláska toho slova tvrdá, tak dáme láš, nebo to láš pro množné číslo, la pro ten sedmý pád, ano, protože písmeno A je samotné tvrdým písmenem, tvrdou samohláskou. Pokud poslední samohláska toho slova je měkká, tak logicky dáme les nebo le. Ano. Teď si vyjmenujeme, které jsou tedy ty tvrdé samohlásky, ke kterým připojujeme láš nebo la. Prosím vás, tvrdé, podobně jako měkké, jsou 4. Tvrdé samohlásky jsou A, to je logické, to je samotná ten znak. Potom, tady bude trošku zádrhel, tvrdé, hluboké temné vidíte bez tečky, ano, bez tečky, jak velké, tak malé, já jsem to i dal i tady, ano. To i nad sebou nemá tečku, čteme jako temné naše i, zhruba takto, ano, podobá se to například výslovnosti anglického neurčitého členu ano, máme a boy, chlapec, tak to máme tady, na rozdíl od angličtiny, v turečtině toto můžeme někde vyslovíme dokonce i dlouze, ano, to si ještě nacvičíme třeba tu rybu, ryba je baluk, a tu rybu čtvrtý pád řekneme balu, ano, čili tam budou ty jedno dlouhé, to temné a jedno krátké, balu, ano. Potom třetí tvrdou samohláskou je o a čtvrtou je u, ano, čili a, bez tečky, temné, o a u. Měkké samohlásky jsou potom ty zbylé, jsou opět 4, vidíte, že turečtina má 8 samohlásek. A to jsou to to je samozřejmě to směrodatné, protože tady máme to léř a tady to le, takže samozřejmě i to když končí, tak připojíme to tady s tím Potom i, prosím vás, i s tečkou, vidíte, že tady jsem napsal i velké i, můžeme napsat s tečkou, ano, v turečtině napíšeme velké i s tečkou také, ano. Čteme jako naše i, to jsem ani sem nedával, čteme jako naše i, potom vidíte, přehláska, umlaut, ano, čteme jako přehlásku v němčině, určitě to znáte, a ano, opět jako v němčině. Tak a teďka si uveďme k jednotlivým těm samohláskám ty konkrétní případy tvorby množného čísla. Takže, například máme slovo, který jsem vás zdravil teď, merhaba, ano. Ještě taková poznámka, v turečtině většinou je přízvuk na poslední slabice, ale přízvuk není tak důležitý, podobně jako v češtině, není tak důležitý jako v jiných jazycích, není tak výrazný, ano, nemá žádný vlastně významotvorný význam tedy. Takže merhaba, tedy ahoj, ano, a utvoříme množné číslo, vidíte, že tady je a poslední, to končí tím a, ano, takže a máme tvrdé, takže připojíme tvrdé lář, ano, merhaba lář, to je jakoby množné číslo od ahoj, možná se vám to zdá divné, že tvoří množné číslo od ahoj, ale oni to opravdu velmi často používají, oni v pozdravech říkají často množné číslo Turci, ano, oni máme gün, je den, a oni řeknou dobrý den, řeknou i gün lář, ano, dobré dny, jakoby stejně gece máme noc, dobrou noc, oni řeknou dobré noci, i gecelář, ano, a tak dále. Hodně štěstí, i šanslář, ano, šans, jako štěstí, šance, ale oni řeknou v množném, ano. Takže, merhaba lář, ano, vidíte, připojili jsme lář, protože tohle končí na a. Teď máme třeba slovo šark, to temné na konci, píseň a písně řekneme šarky lář. Ano, připojíme lář. Potom máme tady kalhoty, pantolon, to je samozřejmě z italštiny. Já jsem tady dal jeden pár, totiž v turečtině na rozdíl třeba od mnoha jiných jazyků vlastně netvoříme příliš ta pomnožná čísla, turečtina se tomu úplně vyhýbá, takže to je jako, znamená, tam nemáme takové ty brýle, dveře, narozeniny a tak dále, takže tam je to vždycky buď jednotné nebo množné číslo, to znamená pantolon je jeden pár, to znamená potom více párů kalhot bude pantolon las, ano, protože o je tvrdé, vidíte, že tady nám to končí tím, řídíme se tím o, to je tvrdé, proto pantolon las.
Ano. A all, syn, prosím vás, tady jsem to dal, abychom se naučili výslovnost toho G s háčkem. Prosím vás, G s háčkem, to G se nečte, ono pouze prodlužuje tu předchozí samohlásku, to znamená to O, tady čteme D jako dlouze a trošičku tak hrdelně, to znamená oul, ale to G tam vůbec nečteme, ano, oul, množné číslo oulvář. Ještě jsem tady zapomněl, prosím vás, ale to vás už určitě napadlo u toho šárka. S takovým tím S s takovým ocáskem čteme vždycky jako naše š. Ano, to je logické. Takže to máme ty tvrdé, toto máme ty tvrdé, koncové samohlásky a naučíme se ty měkké používat, takže prosím vás, třeba bachče, zahrada, zahrady jsou bachče les, ano, zase č, tady to c s ocáskem vždycky jako č, ano, to je logické, takže bachče les, to h, turečtina teoreticky řečeno nemá ch. Ovšem, pokud je to h na konci slova, anebo tady před neznělou tou souhláskou, tak můžeme to říci zhruba jako ch, ano, bachče, nemusíme to jako ta mluvidla týrat tím, že bychom říkali bahče nebo něco, ne, bachče, ano, a bachče les, tak jako to r na konci oslabujeme na to š. Teď tady máme, pokud nám končí i, to je další, tady vidíte i s tečkou, tady máme, to znamená mešita, ano, v Turecku jich najdeme hodně, to znamená džami. Vidíte, že tady je třeba a, bylo by to tvrdé, ale toho a si nevšímáme, protože si všímáme čeho? Poslední, to znamená poslední samohlásky toho slova, to znamená tady máme i s tečkou, čili měkké, připojíme e, mešity, máme džami les, ano. Potom tady s to je třeba oko, ano, göz, z čteme běžně, ano, a snažíme se vyslovovat trošičku jako to z, znáte to z angličtiny is, ano, he is, tam taky nedáváme is, jenom. Takže göz a gözles, ano, oči. Máme to je měkká, ano, takže les. A köprü, most, köprü les, mosty, ano. Takže tímto způsobem. Prosím vás, zkusme si některé, třeba nová slova nemusíme opakovat, zkusme si s tím la a le, ano. Bude to úplně stejné, zkusme si něco třeba, i to množné číslo budeme tvořit, zároveň jak nám to vyjde. Zkusme si některé třeba, dneska si řekneme nějaké věci z domácnosti, ano, takže máme třeba masa, to znamená stůl, ano, stůl. Prosím vás, takže množné číslo, tady budu množné číslo jak? Masalář, ano, to je logické. A prosím vás, a s, já to tady dám s, tady je množné číslo. A to s, čili ten sedmý pád, ano. Bude jak? Bude masajla, protože nám to končí na a, takže musíme dát j, ano, masajla, čili se stolem, ano, nebo stolem, kimčím, ano, v praštině stolem, takže masajla, ano. Ještě jsem zapomněl říct, že tady to C, ano, čteme vždycky jako, tady u toho mešita, džámy, čteme vždycky jako dž, ano, prosím vás, C vždycky jako dž. Máme třeba džin, ten nápoj, tak to napíšeme v turečtině jenom cin, protože to čteme jako dž, vždycky, ano. C s tím ocáskem jako č a C bez ocásku jako dž. Naše písmeno, naši hlásku c turečtina nemá. Další, co máme doma, třeba židle, ano, židle, tak už si zkuste to množné číslo, to je židle, bude sandalie les, ano, a sedmý pád, židlí s židlí bude jak? Sandalie, ano, potom máme třeba křeslo, koltuk, ano. Takže jak bude množné číslo křesla? Koltuklář, ano. A sedmý pád k tomu bude jak? Koltukla, ano. S křeslem nebo křeslem,
Potom tady máme třeba máme strop, to je tavan, ano. Takže stropy budou tavanlář. A tavanla, to už ani nemusím psát, tady jenom prostě to r nedáme, ano, tavanla se stropem. Potom máme třeba koberec, tam máme to temné i, protože koberec řekneme halu, ano. Koberce, anebo řekněme si s kobercem, tady nemusím, samozřejmě množné číslo je halulaš, a s kobercem halula, ano. Musíme opět dát to protože nám to končí na samohlásku, ano. Potom, co máme doma, třeba tady v pokoji máme okno, tak to je penžere, vidíte to dž, to c čteme jako dž, ano, penžere, okno, okna, budou jak penžere les, no, s oknem bude penžerejle, opět musíme dát to tvrdé i, v 7. nikoli tady, ale tady ano, protože nám to končí na e. Potom máme třeba dveře, kap, řekli jsme si, že v žádném případě to není to pomnožné, to znamená, jde o jedny dveře, ano, dveře, a více dveří bude samozřejmě jak kapelář, protože tam máme to temné i, které je tvrdé. Potom máme třeba, doma máme skříň, dolap, ano, řekněme si, se skříní bude dolapla, ano, skříně budou dolaplař, to už nemusíme ani psát, ano, samozřejmě. Prosím vás, řekněme si, že vidíte, že vlastně to tvoření je poměrně jednoduché, nemusíme uvažovat žádné vzory, jako v češtině, ano, kde máme těch 14 vzorů na tvoření množného čísla a tak dále, i v němčině to máme složité. Tady prostě všechno jednoduše. Řekněme si jednu věc, že turečtina nemá gramatický rod, ano. Mluvnický rod, čili tam je všechno, žádné on, ona, ono, ano. Všechno je o, ano, všechno v turečtině je o, čili to znamená o, znamená on, ona i ono. A všechny tyhle věci, tahle slova jsou jakoby středního rodu. Máme to jednoduché tak jako v angličtině, že všechno je zkrátka to. Ale i osoby, ano, tam prostě nemáme dokonce ani jako v angličtině, máme aspoň u osob máme he a she, tak v turečtině dokonce i u osob, on, ona, všechno je o, čili on, ano, čili jakoby to střední neurčitý rod, ano. Čili tady nelze uvažovat o žádném rodu, ani žádných koncovkách, jako nebo vzorech, žena, růže, píseň, kost a tak dále, ano, pán, hrad, muž, stroj, že bychom museli uvažovat páni, ženy, muži, stroje, hrady a tak dále, nic. Prostě máme to jednodušší v tom, že nemusíme se učit gramatické rody, všechno je jednotné a to množné číslo se řídí nikoli tím vzorem, ale tím prostě, čím končí ta poslední, jaká je ta poslední samohláska slova. Co máme dál doma? Tak máme tady třeba, na stole máme pero, nebo tušku, takže to je kálem, ano, pero, tuška, prosím vás, tady máme a, ale to nám tady nehraje roli, protože končí to na měkkou samohlásku to znamená pera, tušky budou kálem, lež. A tady ještě samozřejmě často používáme psát perem, ano, psát perem bude kálem le, ano, jazmak. Například, ano, čili my řekneme ten 7. pád, už nemusíme nic jiného dávat, perem, ano, kýmčím, turečtina ten 7. pád, tedy ten instrumentál, ten nástroj, ano, vyjádření nástroje nemá, to znamená, uděláme to tím 7. pádem, tady tím znakem le, ano, to znamená jak s perem, tak i kýmčím perem. Co máme dál doma?
například třeba vazo, ano, váza, takže zkuste si množné číslo vázy, budou vazolas, samozřejmě, ano. Potom tady máme třeba knihu, takže máme turecky kitab, ano. Tady opět i je měkké, ale nehraje roli, končí to na tvrdé a proto knihy budou jak? Budou kitaplas, ano. S knihou bude kitapla, samozřejmě. Potom máme třeba koupelnu, banjo, to je samozřejmě z italštiny, ano, z banjo, takže koupelny by byly jak? O máme jaké? Tvrdé, takže banjolas, ano. No, byt s koupelnou, banjolu a tak dále. Potom máme v koupelně máme třeba sprchu, takže máme duš, to je zase z francouzštiny samozřejmě, takže sprcha. A sprchou se umývat třeba sprchou bude jak? Dušla. Ano. Teď máme třeba schodiště, schody, merdiven, ano, to je určitě z perštiny, ano, schodiště, schody. Takže více schodišť bude jak? Bude merdiven les. Potom máme třeba kuchyni, takže to je mutfak, ano. Ta místnost i vlastně třeba národní kuchyně, jako by taky mutfak. Z kuchyní, mutfakla. No. A co máme v kuchyni? Tam máme třeba talíř, takže to je tabak. Ano, není to náš tabák, ale tabak je talíř. To znamená talíře budou tabaklář. Správně. Potom máme třeba k talíři je vedle talíře, co nám leží, ten příbor, takže máme lžičku, kašuk, ano, a lžičkou bude kašukla, samozřejmě. Ano, lžíce. Potom máme nůž, to máme turecky bčak, vidíte ty temné, ta temná i, jak tady kašok, bčak, ano, a nožem pobodat někoho nožem, no oni by to řekli bčaklamak třeba, ale třeba zabít nožem, öldürmek, bčakla, ano, bčakla, öldürmek například, ano, nožem, kým, čím. A když jsme u toho, tak jak bude vidlička, vidle ne, vidlička, máme čatal, ano, opět to čatal, ano, a vidličky budou čatalář. Prosím vás, tady k tomu těma dvěma, v turečtině, jedna poznámku, čteme i jakoby dvojitá písmena, ano. Čili to nevynecháváme jako třeba v angličtině, ve francouzštině a tak dále. Tady prostě to máme čatal, připojíme to lář a určitým způsobem to vyslovíme, ano. Nemusíme nějak, jako aspoň to prodloužíme, čatal lář nějak, ano. Čili v turečtině všechno čteme. Ano, v turečtině se všechno čte, jak se píše, to je to velice pohodlný jazyk, nic nevynecháváme, je to naprosto na zápis, i na čtení je to úplně ten nejlepší jazyk, jak je možný, prostě všechno čteme, jak se píše, ano. A na tom stole máme nějaké prostírání, takže takové užitečné slovo örtü, jakákoliv přikrývka, jakákoliv prostě ubrus a tak dále, ano.
jakékoliv prostírání a tak dále. A třeba zakrýt to bude örtüyle örtmek, takže örtüyle, ano. Musíme zase dát tohleto i, ano. Tak, teďka máme, tam máme třeba, samozřejmě každá ta místnost, oda, pokoj, ano. Místnosti budou odalas, ano. A místnost je tvořena stěnami, takže stěna, duvař, stěna, zeď, ano. Máme stěny, budou duvarlář, samozřejmě. Na stěně nám visí obrázek, obraz jakýkoliv, ano. Máme resim a obrazy, resimléř, ano. Teď máme třeba v tom okně záclona, ano. A záclony budou perdeléř. Teď máme v té váze, máme kytičku, takže čiček. Květiny, kytičky budou jak? Čičekléř. Ano. Květina, květ, jakýkoliv. Tak, teď v té koupelně máme třeba mýdlo, to opět budeme znát, protože to je z francouzštiny zase, ano, sabun, takže s mýdlem umýt se, ano, mak třeba sebe, sabunla, ano. Tak, v té koupelně máme samozřejmě i zrcadlo, takže ajna. Ano, zrcadla, ajnalář. Teďka máme tam i kartáček zubní, ano, máme turecké fırça. Fırçalamak je čistit si zuby, to znamená kartáčovat například, ale kartáčky budou fırçalář. Ano. A kartáčkem bude jak? Fırçayla. Ano. A končí nám to na A, to znamená musíme připojit tvrdé I, na rozdíl tady od toho, kde dáme vždycky notolář. Teď pojďme dolů, máme tam samozřejmě garáž, to znamená, to známe, garáž, jenom tady musím doplnit, že J čteme jako Ž, vždycky, to je v těch cizích slovech, ano. Takže garáž a třeba garáže budou garážlář, ano. Potom v garáži je auto nějaké, takže to je araba, ano, čili vůz. A jet autem je arabayla. Ano, arabayla. Jet autem, arabayla gitmek. Tak, a teď máme třeba, a tím se dostáváme k druhému takovému, já tady to trošičku takový odsek, takový oslý můstek pro mě, máme předsíň, nebo vstupní nějakou místnost, ano, a to je hol, čili hala, ano, předsíň. A teď, co s tím? Řekli byste si předsíně, že budou holář. Nicméně, prosím vás, holář to není. Teď se dostáváme k výjimkám, ano, kdy přestože je ta samohláska tvrdá, tak to změkčujeme a připojujeme les. Ano. Je to všechno pouze u slov cizího původu, jak toho východního,
těch slov arabského původu, tak u těch slov západní provenience a v drtivé většině, nebo velmi často, je to často končící na L, ano, na L. Jsou to slova jako tady, hol. Takže prosím vás, předsíně je holeř. Výjimečně. Tyto slov, já nevím, kolik je jich, tak zhruba tak 20 použitelných. Třeba máme takové, uvedu vám pěkný příklad, třeba hajal, ano, určitě si to zapamatujte, to je představa, ano, taky přelud, sen, vidění, ano, něco takového. I v té samotné turečtině takový neuchopitelný pojem, pro ně je to také cizí slova, ale oni jej používají v takovém tom básnickém významu, ano, třeba hajal kurmak, ano, snít o něčem, představovat si něco, ano. A prosím vás, tady to hajal, taky by množné číslo by bylo hajaleř, ano. A nebo já tady uvedu s tím ano, hajale, ano, s kým, s čím, s představou, s přeludem, ano. Takže takových slov máme samozřejmě víc, ano, toho arabského původu, třeba Kábul, ano, znamená přijetí, ano. A to je vlastně ani tady většinou to by bylo teoreticky kábudléř, ano, přijetí v množném, ale tak jako to české nedáváme příliš často do množného čísla, tak vlastně i to kábul necháváme jenom tak, protože máme vlastně jenom ten výraz kábul etmek, to znamená přijmout, ano, čili tam už s tím nic neděláme, prostě řekneme jenom kábul etmek, to znamená přijmout něco, ano. A potom třeba hál, ano, hál. Vidíte, že to jsou na L končící všechno. Hál, to znamená nějaký stav, ano, situace, ano. Máme třeba harf, ano, to znamená písmeno. Prosím vás, písmena, bohužel si to musíme zapamatovat, jsou prostě harflash, nikoli harflash, nebrž harflash, ano. Máme třeba také užitečné sejahat, to znamená cesta, výlet, ano, cesta často je třeba služební a tak dále, a výlety, cesty, sejahatlař by byly, ano, sejahatlař, samozřejmě ano, čili ne A, ale E. Potom máme důležité třeba sát, čteme tam 2A, znamená hodina, nebo hodiny, ano, hodiny, hodina. Ano, v tom časovém údaji i jako ten přístroj na měření času, hodinky, náramkové a tak dále, ano. A množné máme sátleř. Prostě nemáme sátleř, nebrž sátleř. Bohužel, tak to je. Ale opravdu, my jsme si, řekl bych, vyjmenovali ty hlavní vlastně té východní provenience, ale teď bych chtěl ještě upozornit, prosím vás, na pár slov západní provenience. Všechna ta slova vám budou známa. Máme gól, ano, nemusíme ani dávat, je to gól, prostě ve fotbalu, v hokeji a tak dále. Goles, no, góly jsou goles, nikoli gólař, je to prostě výjimka, ano, je to prostě výjimka, stejně rol, to znamená úloha, role, divadelní a tak dále, hrát roli, ano, rol, ojnamak a tak dále. Máme roles, ano. Máme třeba ideál, ano, ideál, končí na A, ale máme ideály, myšlenky, nápady, ideáles, ano. Máme třeba, tady to musím dát, žárovka, to je určitě z francouzštiny, to někteří znáte, je ampul, ano, turecky ampul, a ampulles. Není ampulař, je ampulles, ano, prostě z nějakého důvodu, ano. Máme finál ve fotbale a tak dále, prostě finále čehokoliv, finales. To pravda, moc často ta finále nepoužíváme v množném, ale tak hodí se to vědět. Máme, prosím vás, moral, to znamená nálada, ano, ani ne tak morálka, ano, to by bylo třeba ahlák, morálka, ale
toho arabského původu, nicméně spíš takové morálka, oni mají takové to morál mi bozmuš, ano, jsem na tom bídně, mám jakoby zlomenou morálku, zlomenou náladu, ano. Moráléř, ano. A uveďme si třeba ihlál, to znamená porušení něčeho, ano, zákona a podobně. A když je jich víc, tak samozřejmě jsou to ihláleř, no. Podobné je ihmál, a to zase znamená nějaké nedbalost, ano, nebo prostě šlendrián, no, to jsem ani nemusím psát, ale zase, když je jich víc, tak opět tedy ihmáleř. No a jako poslední si dejme třeba dikat, to je taky důležité slovo, znamená pozor nebo pozornost, ano, tam do závorky. A zde si uveďme třeba ten zase 7. pád, totiž když řekneme dikatle, tak to znamená pozorně, ano, jakoby s pozorností. Když si to všechno tedy shrneme, tak opravdu vidíme to, na co už jsem upozorňoval v úvodu, že většina tady těchto příkladů, ač tady máme teda skromný výčet, tak přesto vidíme, že můžeme dovodit tedy ty dva znaky, které provázejí tady tato výjimečná podstatná jména, tvořící nepravidelně své množné číslo. Tyto dva znaky jsou tedy, že jde většinou o výrazy končící na L, a za druhé jde o výrazy cizího původu. Ano? Pokud jsou tedy tyto dva znaky naplněny, s velkou pravděpodobností toto podstatné jméno se bude tvořit množné číslo tímto nepravidelným způsobem, bude se tedy přijímat tu měkkou koncovku. Ano? Řekněme si, že když tyto oba dva znaky nejsou naplněny, tak většinou k tomuto nedochází. Například pokud jde o podstatná jména původní turkická, ano, domácí, z hlediska turečtiny domácí výrazy, tak této změně nedochází. Uveďme si třeba ty výrazy nebo příklady pro všechny ty 4 tvrdé samohlásky v poslední slabice. Pro A třeba kartal, ano, to znamená orel, a vlastně množné číslo je pravidelně kartalář, čili orly jsou kartalář, tam žádné měkčení k tomu nedochází, protože kartal je původní turkické slovo, no, orly. Nebo pro to temné i třeba jil, no, to znamená rok, a množné číslo roky, léta jsou pravidelně jillař. Ano. Čili opět k žádnému měkčení nedochází. Proto o třeba kol, ano, to znamená paže, horní končetina, opět pravidelné množné číslo. Paže taky to znamená větve, ano, větve či odvětví také, ano, v přeneseném významu. A proto u třeba důl, to znamená vdova, a vdovy jsou dullař, opět do turkický výraz, neměkčí se, ono přijímá tvrdou koncovku, čili to jsou vdovy. No, tohle mě přivádí k tomu, abych vám krátce tedy se s vámi podělil o takové zamýšlení nad tím, jak vlastně rozlišíme původní turkické výrazy od těch zahraničních. My se
ten důvod, proč toto je dobré znát, těch důvodů je několik, my se s nimi budeme postupně setkávat. Řekněme si, tohle možná trošku teoretické poučení, přesto bych vás do toho už v této první lekci chtěl drobně jenom zasvětit, protože je opravdu dobré, když začínáme s cizím jazykem, tak vědět i o čem ten jazyk vlastně je, z té lexikální stránky, z čeho čerpá, z jakých zdrojů. Ano, turečtina je otevřená cizím zdrojům, podobně jako čeština. Ona na rozdíl od češtiny vlastně čerpá jak ze západu, tak z východu. Ano, čili jsou zcela běžné případy, kdy turečtina má prostě 3 výrazy pro jeden jev, jeden turkický, jeden ze západu, jeden z východu. Ano, třeba, já nevím, doma máme slovo útok, ano, česky, a to má trojí překlad. Původní turkický je saldırı, ano, že saldırmak je zaútočit, takže saldırı. Potom mají i běžně používají rozumy západnímu výrazu atak, ano, a mají i arabský výraz hücum, ano, to je takový. Já jsem vám tady jednak, abych vám představil tureckou abecedu, a za druhé taky, abych vám dal takový návod, jak poznat slova původně turkická a slova původně cizího původu tedy, jsem vám tady udělal takový přehled, který možná vypadá zkratkovitě, ano, ale prostě z mých zkušeností vyplývá, že toto obvykle platí. Zkrátka, turečtina má 28 písmen a my se můžeme ve většině případů, v 90%, řídit tím, kterým písmenem to dotyčné slovo začíná. Pokud začíná některým tady z těchto 14 písmen, což jsou písmena ryze turkická, ano, tak půjde o celé slovo, bude o velkou pravděpodobností turkického původu. Naopak pokud začíná tady těmito písmeny, která jsou spíše cizí v turečtině, když se běžně používají, tak kde půjde o slova toho buď západního, latinského, řeckého původu, anebo toho východního, perského, arabského. Ano, platí to opravdu ve velké většině, můžeme se na to dost často spoléhat, samozřejmě ne absolutně, máme tady třeba mohl bych jmenovat 20 slov, která jsou turkického původu, přesto začínají na i, ano, i s tečkou a tak dále, čili nelze na to spoléhat úplně, ale je to dobré, opravdu vodítko. A samozřejmě dalším takovým skvělým vodítkem, které bych opravdu rád, kdybyste si zapamatovali, je to, že turkické výrazy, ano, čili ta domácí slova, obsahují až na 3 výjimky, já znám pouze 3 výjimky ze všech slov, která znám, obsahují vždy buď jen měkké samohlásky, ano, nebo tvrdé samohlásky. Ano, to si samozřejmě uvedeme, budeme poznávat jednotlivé ty případy, ale zkrátka tady, když vidíte tady to ihmál, ano, tam vidíme na začátku měkké i a uprostřed tvrdé a, tak to prostě nemůže být turkického původu, stejně tak dikát, ihlal, ano, finál. Prostě buď to přišlo ze západu nebo z východu, ale prostě nemůže to být ideál, ano, to nemohou být siahat a tak dále, to nemohou být původně turkické výrazy, ano. Teďka bychom si ještě poslední věc k tomuto rozlišování, k čemu nám to vlastně bude dobré, takový první příklad. Řekněme si, že výrazy vlastně toho východního původu, ano, toho východního původu čteme jakoby měkce, ať už obsahují tedy ty slabiky tvrdé nebo měkké. Ano, ty původní turkické výrazy obsahují tedy buď pouze slabiky měkké nebo tvrdé. A my
potom celé to slovo vlastně čteme buď celé tedy měkce, anebo celé velmi tvrdě. Ano, ty původní turkické výrazy, jako máme tady to saldır, to čteme opravdu celé od začátku až do konce velmi tvrdě. Nemusíme jako v ruštině prostě pravidelně střídat ty měkké a tvrdé slabiky, protože původní turkické výrazy opravdu jsou od začátku do konce prostě buď tvrdé nebo měkké. Ano, a toto dodržujeme. U těch výrazů toho východního původu, těch arabských, jakoby změkčujeme celé to slovo a taky tady platí ještě jedno u těch východního původu, ano, že vlastně my v nich i ty tvrdé samohlásky, ano, tvrdé samohlásky, to znamená zejména to a u, ano, já to dám i tady a, u, čteme jakoby měkce, to je jasné, a taky prodlužujeme, ano. To my si samozřejmě s mou pomocí si to nacvičíte, tady si to uveďme, ano, tohle čteme ihlál, ano, ihmál, to a delším prodloužíme, ano, sejahát, Kabul, hajál, ano, čili to je vlastně průvodní jev toho změkčování, toho měkčího čtení, toho cizího výrazu, ano, když to srovnáme s tímhle původním turkickým saldır, kde jsou všechno krátké a velmi tvrdě vyslovované slabiky, tak tady přestože tady máme to a u, ano, Kabul, tak prostě celé to změkčujeme, ano, zdaleka to nečteme tak tvrdě a v rámci toho změkčování i prodlužujeme ty slabiky, ano, to a u. No a podívejme se teď na další důležitou věc a to je tedy vlastně zkombinování těch znaků, které jsme se dneska naučili, protože samozřejmě slovo nemusí být jenom v množném čísle, nebo mít jenom ten 7. pád, ono může mít obojí, že ano. Když zkrátka řekneme se psem, tak to máme samozřejmě pes je köpek a my dáme se, čili to už víte, köpekle, a když máme výraz psi, čili köpekles, ano, tak jak to dát dohromady, abychom dostali se psy? Co myslíte? Kterou tu koncovku dáme jako první? No, nebudu vás napínat, začínáme vždycky množným číslem a ten 7. pád připojíme až za to. To znamená sepsi, když si to zkuste sami vytvořit, bude köpeklerle. Ano, köpeklerle. Teď si zkuste s kočkami, kočka je kedy. No, čili s kočkou bude jak? Bude kedýle, ano, nezapomeňte, že kedy nám končí na samohlásku, čili ten 7. pád musíme připojit pomocí toho y, ale to y nám v množném čísle zmizí s kočkami, bude jak? Kedy lerle. Protože leř, na rozdíl od le, to leř koncovku množného čísla připojujeme bez y a tady už není důvod ten y dávat, protože tady už samohlásku nemáme. Samozřejmě tady toto budeme postupně i cvičit, ale podívejme se ještě na další věc a to je použití vlastně podstatných jmen, ať už v jednotném množném čísle se 7. pádem nebo v prvním pádě se jmény přídavnými. To je další taková kapitolka, kterou musíme dneska zvládnout. Řekněme si, že my se v tomto ohledu nebudeme řídit češtinou. Na to prosím upozorňuji. My se budeme řídit angličtinou.
Uveďme si, tady si dáme příklady z češtiny, tady si dáme příklady z angličtiny, tady si dáme příklady z turečtiny. Ano, vždycky taková komparace, prostě porovnání. Dáme si přídavné jméno velký, ano, čili například velký úspěch, ano. Ten nás určitě čeká, že? No, tady s tou turečtinou, takže velký úspěch, anglicky big success, že ano, a turecky büyük başarı. Vzpomeneme si na Başarıho beje, ten pravda tedy dosahoval úspěchů žen jinak než tím francouzským dvořením, ale dobrá si. Takže když jsme u těch žen, přejdeme do ženského rodu, čili velká třeba co? Výhoda. Ano, budeme se držet takových abstraktních pojmů, abychom tam nemuseli dávat ty členy, ano, ani v angličtině, ani v turečtině, čili tady máme big advantage, ano, čili velká výhoda, turecky büyük avantage, ano. Nezapomeňte, turečtina přejímá ty slova toho latinského původu přes francouzštinu, takže vlastně i to čtení a samozřejmě i potom logicky ten zápis, protože zápis v turečtině vždycky odpovídá vlastně výslovnosti. Potom i ta výslovnost, i ten zápis je vlastně ryze francouzské, ano, čili avantage, ano. J čteme jako ž, to už víte. A střední rod, velké, třeba štěstí, že? To máte. Když jste narazili tady na ten můj kurz, tak jste měli velké štěstí a vám to dá velkou výhodu a úspěch. Prostě. Ano, takže big asi luck, že? A turecky büyük talih. Ano, opět vidíme, prostě je to jasně slovo arabského původu. Máme tady a měkké i, či tvrdou a měkkou samohlásku v jednom slově. U turkických nelze, tedy je to vlastně na západě nám to nic nepřipomíná, no nic z latiny, čili je to jasně východní provenience. Čteme měkce a prodlužujeme to a, tálich, ano, a na konci můžeme klidně ch. Dobrá, teďka do množného čísla, takže v mužském rodě velcí, třeba podnikatelé. No. Dobře, takže big businessman, že? A tady máme büyük patronlář. No. Připojíme lář, protože tady máme o, což je tvrdé, to už je jasný, to už víte. V ženském rodě množného čísla velké, třeba nohy, ano. Takže to je jasné, big feet, tady máme büyük a jaklář. Ano, samozřejmě myšleno jako chodidla. My bohužel samozřejmě v češtině a ve všech slovanských jazycích to vlastně mícháme dohromady jako chodidla a dolní končetiny, co znamená celé ty nohy, ale to v žádných jiných jazycích není, ano, tak jako v angličtině máme feet a legs, tak tady máme a jaklář, jinak noha jako chodidlo, jinak noha spodek by bylo bađak, ano, bađak, čili nohy by byly bađaklář, ano, jako noha jako dolní končetina, ano. Dolní končetina, no, bađak. Stejně tady jsme měli to kolář, to znamená opět paže, jinak jako ruka je L, ano, jako ta ruka ve smyslu, jako prostě ten spodek, ano, ta dlaň, jakoby, ano. Kol je prostě celá horní končetina, ano. Dobrá. A ve středním rodě v množném, takže velká, třeba
velká dobrodružství, ta nás čekají, že ano, tady s turečtinou, takže big adventures, tady máme büyük maceralar, ano. Opět jasně východního původu máme a e, v jednom slově nelze v turečtině, čili nebo v původních turkických výrazech, takže opět východního původu to a čteme tedy dlouze, celé to čteme měkce a prodlužujeme i ty tvrdé samohlásky. Máčera, no, dobrodružství, máčera, hlas. Dobrá, a ještě si řekněme něco vlastně v tom 7. pádě, čili s velkou třeba radostí, ano, s velkou radostí se učíme turecky, že, takže with big pleasure, no. A tady máme, samozřejmě začneme, protože ten 7. pád připojíme na rozdíl od angličtiny až na konec, ano, čili büyük memnuniyetle. Ano, memnun je spokojen, rád, ano, memnun, opět jasně slovo východního původu, máme tady měkké e a tvrdé u, v turkickém nelze, čili východního, a čteme i to u měkce a dlouze, memnun, ano. To je přídavné jméno spokojený, rád, ano. U těch východního původu vždycky tvoříme vlastně podstatné jméno z toho přídavného koncovkou jet, ano, memnun jet, a s kým, s čím, le, ano, to už víme, čili büyük memnuniyetle. A 7. pády v množném čísle, čili s velkými očekáváními, že? Ty doufám máte od mého kurzu, takže s velkými očekáváními budete čekat na další tedy části, takže with big expectations. Ano, a opět začínáme büyük, protože to s dáváme stejně jako to tu koncovku množného čísla i tu koncovku 7. pádu dáváme až nakonec, čili büyük beklentilerle. Ano, beklemek je čekat, beklent je očekávání, jedno, beklentiler jsou očekávání v množném čísle a pomocí le. Ano. Ještě bych poprosil tedy zaryté angličtináře, aby mi odpustili. Já vím, že v některých těchto případech třeba u toho pleasure by mělo být great, ano, místo toho big. V češtině ani v turečtině to nerozlišujeme. V angličtině nemáme všude big, máme někde great, ale my se dneska neučíme anglicky nebo turecky. Prosím vás, co jsem chtěl ukázat na tom. Tady se nám to všechno mění, ano. Takže já to dám jednou barvou modrou. Velký, velká, velké, velcí, velké, velká, velkou, velkými, ano. Ale tady to dáme jinou barvou, stejnou, zelené. A tady prostě tohle patří k sobě, ano. Češtinou se neřídíme. Ale tady tohle všechno je stejné. Big, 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 big. A tady úplně stejné. Büyük, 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 ano. Čili jaký závěr učiníme? Prostě při práci s tureckými přídavnými jmény, jaká platí zásada? Ano, přídavné jméno se v turečtině prostě nemění podle rodu, tedy v turečtině ani nejsou, že? Čísla ani pádu, ano. Čili je jedno, v jakém to máme, prostě zůstává to naprosto stejné, čili řídíme se tou angličtinou, ano, jakoby, ale je tady přesto jedna výjimka, že vlastně oproti té angličtině, že my, když na rozdíl od angličtiny a na rozdíl od češtiny, prosím vás, my členy, anebo ukazovací zájmena, ano, členy a ukazovací zájmena vkládáme mezi přídavné jméno, přídavné a podstatné jméno. No.
A třeba velký pokoj, ano, jako velká místnost, takže to máme big room, ano, to je jasné, kdežto, čili to nám nepatří k zelené, to nám patří naopak modré, protože to je jako v češtině. Kdežto turečtina se nám odlišuje, jelikož my v tomto případě dáme ten člen mezi. Ano. Büyük bir oda, čili velký jeden pokoj. Ano, bir znamená jeden. My to nedáváme bir büyük oda, jako big room, ale büyük bir oda. Ano. Třeba máme ten velký pavouk. Já tuhle první lekci dělám v době, kdy mediální svět nám dobývá video, tedy lidí panicky prchajících před obřím pavoukem, který se ukáže být nakonec roztomilým jezevčíkem, čili opravdu, jak víme, nic není takové, jak se na první pohled zdá. Zdravím tímto tvůrce toho videa. Takže prosím vás, ten velký pavouk, that big spider, ano, čili vidíme opět, můžeme si to zamodřit, protože to se nám shoduje s tou češtinou, ano, ten velký, that big, kdežto turečtina je odchylná, ona prostě ty členy a ukazovací zájmena vkládá mezi přídavné a podstatné jméno, čili začínáme zase büyük, ano, ale teď nedáme pavouka, nejbrž tady dáme o, ten, no, a pavouka až tady. Ano, büyük örümcek, ano, örümcek je pavouk, vidíme krásný příklad toho, že vlastně v původních turkických výrazech, jako je ten pavouk, máme skutečně jenom buď samohlásky tvrdé nebo měkké, v tomto případě všechny měkké, ano. Ostatně řekněme si, jaké vlastně ty členy a ukazovací zájmena máme, tak my už víme, že tedy bir je neurčitý člen, znamená jeden nějaký, ano. A u těch určitých členů či ukazovacích zájmen, oni splývají vlastně v jedno, ano, čili když napíšeme o, tak to znamená jak ten, nebo tamten, ano, něco vzdálenějšího, ano. Potom vlastně další možností je šu, znamená něco na dohled, ano, tamhle ten. A když napíšeme bu, tak to je tento, čili když upřímujeme něčí pozornost na něco, co máme po ruce nebo v bezprostřední blízkosti, takže vidíte, že zkrátka ta ukazovací zájmena jsou v turečtině 3. A platí zkrátka, že turečtina je v tom užívání jak neurčitého členu, tak určitých členů ukazovacích zájmen někde mezi češtinou a angličtinou. Ano, to znamená, používá je méně než angličtina, kde jsou vlastně povinné, a že ano, členy u většiny podstatných jmen, ale zase je používá více než čeština, kde náš jazyk používá tedy členy nebo zájmena poměrně málo, takže turečtina je zhruba mezi. Dobrá, a k těmto přídavným jménům jsem vám chtěl ještě jako takovou prémii představit barvy, protože samozřejmě barvy jsou klasická přídavná jména, ano, když řekneme žlutý, červený, fialový, tak prostě i v češtině, i v turečtině to jsou klasická přídavná jména, čili vy si můžete pomocí těchto názvu těchto barev vytvářet přídavná jména, se kterými už umíte pracovat, ano, zkrátka oni zůstávají, že ano, zůstanou nám v jediném tvaru, ať budeme mít jakýkoliv rod, pád. Co je důležité u těch barev vědět? Prosím vás, než bych chtěl unavovat zase tím rozdílem turkických a cizích slov, ale u těch barev je to opravdu
velmi důležité, nebo je to velmi viditelné to rozlišení. Na tom se krásně ukazuje opravdu ten lexikální původ. My totiž i v těch barvách máme v turečtině jasnou dvojkolejnost. Vidíte, že u mnoha barev, třeba ak i bejaz znamená bílý, stejně kirmizi kızıl znamená obě červený, ale prostě tady je jasná lexikální dvoukolejnost, kdy prostě turečtina jednak má ty výrazy pro některé barvy turkického původu, pro některé barvy cizího původu, většinou toho východního arabského původu. A dokonce jsou tady některé ty základní barvy, ano, ty nejdůležitější, pro které je výrazy z obou, ano, jsou dva výrazy téhož významu. A zde potom je to užití trošičku odlišné. Platí, že tam, kde jsou u jedné barvy dva výrazy, častěji používáme ten výraz cizího původu, ano, prostě ty arabské výrazy převládly většinou nad těmi turkickými, takže dáváme jim přednost, ale zejména v některých zeměpisných názvech, ano, a můžeme i u některých úplně běžných věcí, nikoli v přeneseném významu, ale prostě u opravdu označování běžných věcí jejich barvami můžeme použít i tady ta slova toho turkického původu, ano. Dobrá, takže projdeme si ty barvy. Ak, bílý, řekněme si Akdeniz, znamená Středozemní moře, ano. Oni nemají, oni tam neříkají ten střed jako mezi zeměmi, ale je to Bílé moře. Oni mají totiž na severu Černé moře, ano, tady už si můžeme dát zrovna Karadeniz, ano, čili Černé moře. A ono, zkrátka to Černé moře na tureckém severu má temné vody, ano, tím složením, kdežto to Středozemní na jihu má světlejší vody, čili je bílé. Ano, Bílé moře, oni říkají nikoli Středozemní. Ovšem daleko používanější než to ak je v současnosti jednoznačně to bejaz. Většinou říkáme bejaz, ano, třeba, já nevím, bejaz saraj, ano, čili Bílý dům, čili tam, kde teďka úřaduje prezident Obama, ano, Bílý dům ve Washingtonu, čili Bílý palác, vlastně saraj, že ano, to je palác, ale my to říkáme Bílý dům, nebo máme třeba bejaz perde, což znamená vlastně perde je nějaká záclona nebo opona, a to bejaz perde znamená vlastně stříbrné plátno, ano, čili v přeneseném významu vlastně kino, film, ano. Vždycky ty přenesené významy vždycky jsou tady z té arabštiny, ano. To platí v turečtině obecně, že vlastně pro přenesené významy, básnické, poetické výrazy, samozřejmě náboženské výrazy a podobně, vždycky používáme nebo dáváme jednoznačně přednost těm slovům toho arabského původu. Dobrá, sar, proto máme pro žlutou barvu máme jenom výraz turkického původu. Řekneme si třeba sarı saçlı, ano. To znamená blondák, ano, nebo blond, ano, čili žlutovlasý doslova. Sač jsou vlasy, l je vždycky koncovka přídavného jména, čili vlasí, ano, žlutovlasý, blond. Turunču, zase jenom jeden výraz pro oranžový, ano, cizího původu, ale tady je to jedno, tady, kde nejsou dvě možnosti, tak tam to máme jednodušší, vždycky bereme tu jednu. Řekněme si třeba turunču devrim, ano, to bychom napsali jako turunču devrim, to teď dávám v souvislosti s těmi událostmi na Ukrajině, stále pokračujícími, to znamená oranžová revoluce, ano. Devrim, revoluce. Pozor, musíme dávat pozor, turečtina nemá všechna ta mezinárodní slova, ano, nepřevzala jako my, čili revoluce nepoužívá, nezná, musíme říct domácím výrazem devrim, ano, devirmek, obracet něco, čili
převrat, revoluce, ano. Jedině devrim, revoluce, to slovo nelze použít. Zkrátka, tak jako třeba v češtině vůbec nemáme to avantáž, ano, výhoda, i když je to v jiných jazycích, je to mezinárodní slova, v turečtině je, my máme výhoda, Turci avantáž, mezinárodní slovo zase, my máme revoluce, které turečtina nezná, toto slovo má domácí výraz devrim, ano, pembe, gözlük, ano, to už umíme ten 7. pád, že, čili brýle jsou gözlük, ano, göz je oko, vždycky tím pomocí toho lük děláme s přídavným jméno podstatné, čili gözlük, jsou brýle, ano, čili okuláry jakoby, a gözlükle s brýlemi, ano, s růžovými brýlemi, vakmak, se dívat na něco, ano, pembe gözlükle, růžovými brýlemi se dívat. Dobrá, teď tady máme právě takový dublet, častěji používáme ten arabský kirmizi, třeba šarab, ano, kirmizi šarab, což znamená červené víno, ano. A spoustu dalších, většinou používáme to kirmizi. Kızıl jenom opravdu zejména v těch zeměpisných názvech, třeba určitě znáte, že to máme i v češtině Kızılkum, ano. To je vlastně poušť, Kızılkum znamená samozřejmě červený písek, protože kum je písek, ano, v turečtině. Takže červený písek, Kızılkum. Nezapomeňte, čteme to velmi tvrdě, ano, je to Kızılkum, ano. Potom mör, fialový, opět jenom jeden výraz, čili fialový, já nevím, já uvedu jenom vlastně podstatnělé přídavné jméno, nebo odvozené, takhle odvozené podstatné jméno, mörlük, znamená modřina, ano, že oni mají jakoby fialovinu. Zase vidíme tím lük, že tvoříme od přídavného jména to podstatné, jako tady máme göz, od oka, gözlük, brýle, gözlük, tak tady mör je fialový a mörlük modřina, no, ale jinak mör je prostě fialový, můžeme použít i v tomhle, když se vyskytne příležitost. U modrého opět taková dvoukolejnost, ale spíš zdánlivá, vždycky používáme jenom mávy. Prosím vás, to gök jedině ve spojení s oblohou, ano, pro ně to gök je staroturkický výraz vlastně pro jako modrou barvu, ale dneska už se spojuje jenom vlastně s oblohou, ano. Například gökyüzü znamená vlastně obloha, ano. Takhle řekneme oblohu gökyüzü, čili modrá tvář, ano, yüz je, jak uvidíme ještě, znamená 100, ano, číslovku 100, ale zároveň to znamená tvář, ano, čili to je homonymum dvojího významu, zcela odlišného, a modrá tvář je obloha, tedy, nebo gökdeleni. Vždycky to má spojitost s tou oblohou, je mrakodrap, ano. Čili zase jako s tím nebem, že prostě délmek, ano, drápat tu nebeskou modř, ano, ten blankid, jakoby v jiném významu, než s oblohou to nepoužíváme, tady ten prastarý turkický výraz. Dneska už jenom tady ten arabský mávy, ano, třeba balína, ano, modrá velryba, nebo mávy gözler, modré oči, že? To máme to, ani nemusím možná, no, gözler, oči, ano, modré oči. V turečtině je to takový znak určitého podezření, když má někdo modré oči, jako pro nás je zrzavý člověk, tak pro ně je to též, jako pro nás je zrzoun, tak oni tak to vnímají s určitými, samozřejmě spíše jaksi humorným předsudkem, oni vnímají modré oči, které tam taky nejsou příliš časté, takže to jsou tady ty mávy gözler, ano. Ješil, zelený, tady je pohodová barva, máme jenom jediný výraz, čili tady se můžeme vyřádit, jak jsme říkali, tu kart, ano, zelená karta, ješil kart, zelená karta, ta pracovní, ješil, já nevím,
co máme? Ješil čaj, ano, čili to je jasné, to nemusím ani psát, zelený čaj, nebo biber, ano, zelený pepř, nebo třeba ješil dalga, ano, zelená vlna. Ve městě, když projíždíme městem, tak máme štěstí, když chytneme zelenou vlnu, takže ješil dalga. Hnědý, vidíte, jak pro Turky je důležitá káva, že oni prostě to káva, ano, a tady to renk, vidíte, že máme to tady barvy, jsou renkler, renk je barva, ano, renk, a kahve rengi, čili kávo barvitý, kávo barevný, ano, kahve renk. Pro šedou barvu to znáte grey, že? Na angličtiny to je, domnívám se, západního původu, ten výraz. Zase máme jenom jednu možnost, to znamená, říkáme gris. Třeba, já nevím, gris Belge, ano, čili šedá zóna. Pozor, zase vidíme, my máme slovo zóna, ale je to mezinárodní výraz, tentokrát z řečtiny staré, ale v turečtině není, mají jenom domácí výraz bölge, dělit něco, takže oddělení, jakoby, ano. No a pro černou barvu už tady máme uveden ten zeměpisný název Karadeniz, stejně tak k tomu kyzelku máme, víte, že máme Karakum, že ano, čili zase černý písek, ta sousední poušť. Uveďme si jeden obecný výraz, také známý Karaborsa, ano, černý trh, je bursa. No a proto siach, který je zase poněkud více užívané v té obecné řeči. Třeba, kdybychom to zkombinovali s tím bejas, siach bejas je černobílý, ano, černobílý film, to nemusíme ani psát, to by vás napadlo, že? Siach bejas, ale třeba, nevím, černá mamba, siach mamba, stejně tak by mohl být ten, jak růžový panter, ano, pembe panter, tak siach panter, černý panter. Dobrá, a prosím vás, já bych tady ještě, když my jsme tady dneska probírali, my jsme se většinou věnovali tomu množnému číslu, a já bych tady dal ještě, já tady napíšu opravdu pro zájemce, nadšence, ano, kdo by si chtěl nějaké takové užitečné, ale už pokročilé, ano, pokročilé výrazivo, se s tím sedmým pádem, ano, se sedmým pádem, je to výrazivo opravdu pro už kultivovaný tedy projev, kde vlastně vidíte, že všechny ty výrazy končí tím la nebo le, čili s. My si uveďme vlastně jejich, jenom abychom měli to použití toho sedmého pádu, abychom se mu trošku věnovali. Takže tady tyto idiomatické výrazy, ano. Uveďme si jejich překlad, büyük ihtimal, büyük, víte, že je velký, takže tohle je s velkou pravděpodobností, ano. Ihtimal, pravděpodobnost, velkou pravděpodobností. Emin adim ladla, prosím vás, emin je přídavné jméno, znamená jistý, ano. Eminim, jsem si jistý, ano, něčím. Takže a adim je krok, čili emin adim ladla jistými kroky, ano. Takže my jistými kroky směřujeme ke znalosti turečtiny, ano, čili emin adim ladla ilerlemek, postupovat něčemu jistými kroky, ano, čili vidíme, že to je krásný příklad tady ty dva, že ten sedmý pád, tím le, je jednak pro to české s něčím a zároveň pro ten český samotný sedmý pád, kým čím, ano, jistými kroky, ano, kým čím. Yüksek hızla, vysokou rychlostí, ano, jedeme, jak v té turečtině, je, tak na silnici to moc nedoporučuju, jenom
jenom v tom jazyku postupovat vysokou rychlostí. Yüksek znamená vysoký, ano. Hız je rychlost. A hızla rychlostí, kým čím. Bir šartla, šart je nějaká podmínka, čili pod jednou podmínkou, ano. Víte, že bir je jeden, šart je podmínka, ano, třeba životní podmínky, šartlář, ano, hayat šartlář, životní podmínky, a vlastně s jednou podmínkou, my říkáme pod jednou, ale tady máme prostě s jednou podmínkou, ano, pod jednou podmínkou. No a tady jsou ještě, to jsou takové prostě výrazičky, které jsem pro vás takhle vybral, abyste se to trošku už nakoukli i do té pokročilé, jakoby turečtiny. Uveďme si zase jejich překlad. Vasita je nějaké prostřednictví, takže vasita sila je prostřednictvím, ano, něčeho. Něčeho či někoho zejména, ano. Gerekče síle, prosím vás, gerekče je nějaké odůvodnění, takže gerekče síle je s odůvodněním, ano, nebo prostě z důvodu, ano, nebo kvůli, z důvodu, ano. Idia je nějaké tvrzení, takže s tvrzením, že, ano, s tvrzením, že, ano, idia síla. Nedenýle, to je podobně jako s tím gerekče síle, ale vyloženě ten důvod, tam je, neden je důvod, ano, neden, takže nedenýle z důvodu, vyloženě, ano, z důvodu, že, ano, dolaj síla je kvůli tomu, že, a tálep je požadavek, takže s požadavkem, aby, ano, něco. A je na těchto příslovcích platí pravidlo, že je klademe, ano, klademe je až za ten výraz, ano, který vlastně, ke kterému se vztahují. Čili kvůli Ahmetovi bude jak? Ahmet dolaj síla, nebo Ahmet nedenýle, ano, obě můžeme použít. Kvůli Ahmetovi, že něco zavinili Ahmet nedenýle a dělám to kvůli Ahmedovi, Ahmed dolaj síla, ano, ale bude to až za tím Ahmedem. Tady tyto výrazy. Dobrá. A prosím vás, ještě jsem chtěl dneska poslední takové velké téma. Já jsem si tady pro vás připravil přehled tureckých číslovek. Ano, čili abychom se naučili čísla. Sayılar. To nemusím psát. Pro vás je důležité znát jenom tady tyto žluté výrazy. Jakmile budete znát, utvoříte všechny turecké číslovky. Ano. Platí totiž, že vlastně zatímco my třeba máme pro výraz 11 zvláštní výraz, oni řeknou 10-1, ano, oni řeknou on, bir, no, on 10, bir, 1. Já jsem vám tady, aby se vám líp zapamatovali ty základní číslovky, tak jsem připravil i nějaký takový zábavný, aby se vám to vlastně výslovností jak si rýmovalo, takže si můžete říkat jedno tajemství, bir, srš, no, 2 nápady, iki, fikir, no, aby se to rýmovalo, 3 síly, učkuč a tak dále, báš 5 hlav, jedi kedy, to už známe, že, kočky, ano, seky, sakls, vidíte, že tady máme měkké i a tady máme obě tvrdé, ano, sakos, aby nám to všechno rýmovalo, 8 žvíkaček, žvíkačka, sakos, dokus, domus, tak no, v Turecku s tím vepřovým moc neuspějete, ale tak prosím vás, co je důležité, jednak si tedy zapamatovat ty číslovky, s tím vám mnoho nepomůžu, víc, než že jsem vám tady udělal tu zvukovou shodu s některými podstatnými jmény. Musíte si je tedy zapamatovat, nezapomeňte, že opravdu turečtina není indoevropský jazyk, to znamená,
Víte, že třeba ve všech indoevropských jazycích například to 3 máme podobné, ano. 3, anglicky drei, německy tre, italsky trois, francouzsky tria, řecky taky, ano. Ale turecky naprosto jinak, üç, ano. Není tam nic společného s tím tr, prostě je to naprosto jiné, ano. Ale další, co si musíte, co je velmi důležité si povšimnout, prosím vás, proto já jsem do těch číslovek tady ještě dneska šel, ano, po číslovce, ano, klademe podstatné jméno v jednotném čísle, ano, čili nedáváme, vidíte, že prostě baš je hlava, 1. A když dáme, víte, že hlavy samostatně by byly bašlář, no, hlavy by byly, bychom to napsali takhle, třeba tyto hlavy, ano, bychom byli bu, bašlář, ano, tyto hlavy. Bychom museli dát to množné číslo. Ale když tady je to beš, číslovka, tak to baš už dáváme v jednotném čísle. Prostě beš, baš, 5 hlav, ano, stejně tak prostě kedy, 1, dáváme jedy, kedy, 7 koček, nedáváme jedy, kedy, lež, nebo jedy, kedy, ano. Čili prostě turečtina je v tomhle úsporná, že když už je tam ta pluralita dána tou číslovkou, ano, že je jasné, že není jedno, ale prostě máme přímo označení tím číslem, tak už si můžeme uspořit to lež, láž, a to se týká i těch dalších výrazů, které my tady máme, ano, třeba toho jus, nebo bin, tady ještě máme milion, miliář, ano, čili když my je vlastně dáme, třeba tady máme 205, tak prosím vás, my i to jus necháme zase v tom jednotném, ano, protože my tam máme to iki, ano, jako 2, 200, čili iki je 2, iki jus, ano, nikoli jusleř, ale iki jus beš, ano. Iki jus beš, píšeme odděleně, ano. 205, 2, 105, ano. Pozor, tyto číslovky vlastně, ty desítky od 20 do 100 si musíte zapamatovat, ano, protože 20 není ikion, ano, že by bylo 2, 10, to není, ono je zvláštní, tady tyto výrazy po desítkách 20, 30, 40, 50, 60 až do 100 jsou zvláštní a často ani neladí s těmito základními s těmito základními číslovkami, ano, třeba 22, přestože je tam 2, 2, tak bude vlastně 2 úplně různými výrazy, ano. Čili 2, 2, ale prostě 20 je jirmi, 2 je iki, čili tady budou 2 úplně různé výrazy, ano. Stejně třeba to 33 bude jak? Otus üč, ano. Až potom vlastně od té 60 nahoru už vidíte, že to trošku odpovídá. 6 je alt, no, s tím temným i, nezapomeňte, máme, to je tvrdé slovo celé, alt, a 60 je altmš, to je podobné. 7 jedy a 70 jetmiš, čili to 60 a 70 jsou jenom ty alt jedy, altmiš, jetmiš, ano, jetmiš. Sekis, seksen, dokus, doksan, ano, čili 8, 89, 90, no a 100 je jus, jak jsme si říkali, to jus je tvář, ano, obloha, tvář, taky hladina, ano, jus, taky důvod, to může znamenat bujuzden, je z tohoto důvodu, to má mnoho použití, a taky to znamená 100, ano, a 200, ikius, 300, učius a tak dále, ano. Takže si nějaký tady, já jsem vám tady dal některé výrazy, takže si můžeme prostě napsat, jak se píší, ano, čili zkuste třeba to 456, takže to máme dirt, jus, eli, alt, no, dirt, jus, eli, alt.
třeba 709, máme jak? Jedy, jus. A ta prasátka, trošku přeměna, dokus. No. 999 máme jak? Dokus, jus. Doxan, no. Doxan máme 90, dokus. No. Dobrá, zkuste si některé tady prostě ty výrazy doplnit. I tady ty, nezapomeňte, že ty výrazy od 11 do 19 jsou klasicky on a ta číslovka, kterou znáte z těch základů, on běž. Ano. 12, on, iky. Ano. 14, on dirt. 17, on jedy. 19, on dokus. Ano. 26, Jirmi alte. 44. Zkuste si. Kirk dirt. Ano, 48. Kirk sekis. 55, to si třeba napišme. Elli beš. Ano. 88. Sexen sekis. A tak dále. Doxan dokus, to je jasné. A zkusme si ještě náš teď letopočet. Teďka aktuální 2014 bude jak? Když máme 1000, máme bin. Ano, a zase to necháváme v tom jednotném čísle, čili 1001 je binběř. No. Binběř. 2014 bude jak? Ikibin on dirt. No. 58 425 budeme mít jak? Elli sekis bin dirt jus Jirmi beš. Ano. Tohle 397 248 bude jak? Üç jus doksan jedi bin iki jus kırk sekiz. Sedmset 69 015 bude jak? Jedi. Yüz. 69 bin 15. No. A stejně tak samozřejmě s milionem zase necháváme v jednotném čísle, to znamená, ta číslovka hrozně dlouhá, na 15, začínající 15 miliony bude jak tedy? On bež milion, že? A dále 698 000 je jak? Alte yüz doksan sekiz bin. A ty drobné 432 dört yüz otuz iki. No. No a miliarda zase. Miliard. Zůstane nám to vždycky, ať je těch miliard kolik chce, tak zase v tom jednotném čísle. Dobrá, já bych těmito číslovkami asi dneska skončil a já myslím, že jinak to bylo příjemné dneska setkání a doufám, že mi věnujete pozornost i příště, takže do našeho příštího setkání, prosím vás, görüşmek üzere. Nashledanou.